Takže čau, já jsem Edi a vítám vás na svém kanále Fotbalový deník. Dnes se opět po měsíci podíváme na ideální sestavu měsíce Premier League, tentokrát to bude za měsíc listopad. V tomto měsíci se dařilo především Tottenhamu, pak se dařilo Newcastle a Evertonu, všechny tyto tři týmy uhrály plný počet 9 bodů, takže hodně hráčů z těchto tří týmů zde najdeme. Udeřte i pár méně známých hráčů, a já věřím, že po tomto videu už o nich budete vědět o něco víc. Začneme jako vždycky formací, kterou jsem tentokrát vybral na tři obránce, to vybírám většinou, aby vynikly hodně ofenzivní hráči a byla to formace 3-4-3. No a začneme brankářem, kam jsem vybral jedinou hráče z Arsenalu, který ho najdete v té sestavě, a to byl Leno. Leno, neboli někteří rádoby vtipáci, kteří říkají pleno. Pleno, aha. Chytal fakt neskutečně. Nejprve chytal výborně Liverpool, kde téměř vůbec nechyboval, chytal skoro všechno, co se dalo. Důležitý byl však ten zápas proti Wolves, kde vychytal několik obrovských útovek. Opravdu Wolves mohli na konci dát plně další dva góly a Arsenal tak se svůj vod z tohoto zápasu může být hodně rád. Jako prvního obránce jsem vybral mladíčkého Argentince Juana Foyta, který v Tottenhamu odehrál skvělý měsíc. Výborně bránil, byť dostal pár žlutých karet, tak v jednom zápase rozhodl svým gólem o výhře 1-0. Teď si už úplně nepamatuju, nad kým to bylo, ale vím, že rozhodl svým gólem na 1-0 a tím pádem zařídil svému týmu výhru a pak i docela dobře bránil to zápas proti Chelsea, ve kterém to zahem uhrál vítězství 3-1. Druhý stoper v této sestavě je Federico Fernandez. Tento borec přestoupil z Swansea do Newcastle a v Newcastle tento měsíc podával skvělé výkony. Vstřelil jeden velice důležitý gol, který zařídil týmu vítězství, no a díky němu taky z Newcastle uhrál plný počet 9 bodů. Bránil docela dobře, patřil k nejlepším obráncům tohoto měsíce a proto se zaslouží být v této sestavě. No a jako třetím obráncem jsem vybral Kulmena. Kulmen je sice původem pravý obránce, ale myslím si, že bude schopen zahrát v této sestavě i středního obránce. Kulmen opět hrál skvěle, přišel si nějakou tu asistenci. Myslím, že možná i jeden gol, ale jako bych nenadhal, takže buď dal gol nebo asistoval, tak si nejsem vůbec jistý. Každopádně výkony měl fakt skvělý. Co jsem koukal na highlighty, tak dělal slušně centroval, fakt jako slušný centry a i ty centry Everton dováděli k vítězství. Já si myslím, že Kulmen, nebýt toho jeho zranění, který měl, jak se mu ta noha obrátila, mohl být jeden z nejlepších pravých obránců. Každopádně i tak to dokazuje své velké kvality. A my se přesuneme na krajní záložníky. Pravým krajním záložníkem je spíš takový defenzivní a levý krajní záložník je takový jakože ofenzivnější. Takže ještě tím defenzivnějším a to je Trent Alexander-Arnold. Arnold mě zaujal hlavně v posledním zápase, kdy dával gol na 2-0 z přímého kopu. Bylo to myslím proti Burnley a takový fakt jako, že se nechci hát, ale v tom posledním listopadovém zápasu dal gol z přímáku, krásně to trefil a celkově působil sebe, jistě dobrý průniky tam měl několikrát a opravdu on dokáže mít skvělý zápas, což už nám několikrát dokázal. Na druhé straně, tedy na levé záloze, tam se ocitl brazilský krajní záložník Filip Anderson. Uvedem odehrál poměrně solidní měsíc. Hned první zápas vyhrál 4-2 a u toho byl Anderson, když si připsal dva góly a tím pádem velice výrazně ovlivnil toto kolo. Podle mě byl možná i nejlepším hráčem kola. A i v následujícím duelu proti Burnley zařídil alespoň bod při gólu na 1-1. Takže takhle Anderson fakt podával velice dobrý výkony. My se vracíme do středu zálohy, no a prvním středním záložníkem je australský reprezentant, který hájí barvy Huddersfieldu, Aaron Mooy. Huddersfieldu se fakt nedařilo, ale v listopadu začal hrát fakt dobře a já jsem přímě nečekal, že se takhle zvednul, jakože jsem říkal, že letos už fakt sestoupí a tým na to už nemají, aby se zachránili, ale nakonec Aaron Mooy ukázal své kvality. Už v prvním listopadovém zápasu, to bylo myslím proti někomu těžšímu, myslím to bylo Manchester City, tak hrál fakt dobře a měl tam několik, nebo proti Liverpoolu možná to bylo proti Liverpoolu, měl několik dobrých příležitostí, kdy málem střelil gól. V tom příštím už Huddersfield dovedl k vítězství, no a v posledním listopadovém kole dal oba dva góly zápasu a přispěl výhře 2-0. Vysloužil se tím informkartu ve FIFA. Takže takto, toto byl Aaron Mooy. No a to ještě není všechno. Druhým středním záložníkem je opět hráč,
který podával velice dobré výkony, tentokrát z Manchesteru City, a byl to David Silva. David Silva si mimo pěkného gólu připsal i několik velice důležitých pasů, předfinálních nahrávek i asistencí, a tak opět této sestavy nesmí chybět. Skoro v každém týmu měsíce, který dělám, je buď Fernandinho nebo Silva nebo Bernardo podle toho, jak to nahrají, protože oni ty hráči Manchester City v tom středu zálohy, nebo oni vlastně všude hráči Manchester City hrajou fakt skutečně. Takže já jsem vybral Davida Silvu. No a my se přesouváme úplně do útoku levé pravé křídlo a útok levé křídlo a Leroy Sané. Tady asi není o čem, ani na tom pravém nebude o čem, ale ty jsme u levého. Leroy Sané v jednom zápase měl 2 plus 1, myslím, že možná 2 plus 2. Teďko v posledním zápase se Southamptonem si připsal 2 góly plus 1 asistenci. V tom předchozím zápase opět to nahrál na několik gólů, myslím, že měl taky 1 plus 2 nebo nějak tak. A opravdu jeho statistiky byly skvělý. Nejeden jeho gól byl fakt pěkný a on ukazuje, i v reprezentaci několikrát ukázal, že herně je na tom hodně dobře. Vím, že mohl do sestavy být zase klidně i Richarlison, ale už nebylo kam ho dát. Pravé křídlo, Raheem Sterling. Sterling to je kapitola sama o sobě. Jeho simulování všichni nenávidíme, ale jeho neskutečné průniky všichni milujeme. Raheem si připsal v jednom zápase 3 plus 2, 2 plus 2 myslím, ale i tak mu ji nedala infokarta, což všechny překvapilo. Každopádně to, že to nebylo jenom jedno zápasový dokáz, v dalším zápase, kdy si připsal opět gól a asistenci na gól Leroy Saného. A tak každopádně bude jedním z kandidátů na hráče měsíce. Pokud na to nezapomenu, tak v karty zahlasujte, kdo byl podle vás hráče měsíce, ale já na to nejspíš zapomenu, takže se asi bohužel tam nebude. Ale uvidím, si vzpomenu, proč já to budu, když to budu vydávat, možná budu ještě ve škole. No a teďko tady přichází hrotový útočník, kde jsem přemýšlel mezi Kaneem a Rondonem a nakonec jsem se rozhodl pro Rondona, a jelikož Rondon svými góly vybojoval, nebo nejenom on, ale on byl důležitým hráčem, jelikož se vrátil po zranění a hned jak přišel, tak se začal Newcastle dařit. A v jednom zápase střelil velice důležité 2 góly, který mi vlastně zařídil celé to vítězství. No a já si myslím, že Rondon opravdu hodně pomůže ještě Newcastle v boji o záchranu. Každopádně vím, že se této sestavy nedostalo na spoustu hráčů, kteří hráli tento měsíc skvěle, jako třeba Sigurdsson, Richarlison nebo třeba Son, Kane. Jako bylo tam spoustu hráčů, jak říkám, třeba Bernardo hrál taky skvěle, Gündogan, ale bohužel tato sestava nemůže být nekonečná. Napište mi do komentáře váš názor, co si myslíte o té sestavě. No a já se vám loučím a u dalšího videa čau.